once a day. Yeah. Vole, ty to má trošku škráblé, vole, tam dole na hrdník. Prostě z toho volali policajti, ty vole. Tam chceš zůstat v tom pravým pruhu, ty vole? Tak chceš zůstat, ty vole, no. Ta fabka tolik nejede, jo. Vidíte, to nejde, ne, ty vole? To se odstavil slušně na tohle straně. To není specifikovatelné, je to spolupracovní způsob. Jo, jsi se ani neohlíd, vole. Přechod, nepřechod, jo. Ty bore, tam ani přechod nebyl. Nebyl. Bylo tam pouze 100%. Poslouchej i ty, Furgalov Radio. Frekvence a online stránky k poslechu najdeš v popisku videa. Linkry nemáme, ty vole. On to si nepřidal, Linkry, kamo. Ty vole, to není možné. No, co ho dáme? Taky malý bude. Určitě nezapomeň zanechat like, nezapomeň zanechat odběr, protože tak neodebíráme kanál a je to škoda. Takže hoď tam ten odběr a hoď tam aj zvoneček. Ať si upozorněný vždycky, když vyjde nějaké moje nové video. A pokud chceš, tak to aj sdílni svým kamarádům, ať se taky zasmějou. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fast. I feel good. Why don't you set the tam zastaví, kamo, ještě v tom čipová. Oni tam to prostě zastaví, ty vole. Oni neumí tě lidi a pak na to šlápnou prostě tady, ty vole. Neumí na to šlápnout. Prostě ten pedál, ty vole, je... To je hrozně těžké. Se postaví prostě, jak ti lidi, ty vole. Nechceš jet na chodník? Na červenou. Ten blinker bychom tam dát mohli. I'm falling fast, sitting near praying that the sun.
it's gonna last.